Ahoj, máme tady dneska 6. díl školy sexu Roberta Rozumberka a máme tady od Petra dotaz. Ahoj, přítelkyně odmítá anál, nechce si nastříkat do pusy ani na obličej a polikání si můžu nechat zdát. Dokonce mi udělá orál, pokud jsem už tak vzrušený. Dokonce mi neudělá orál, pokud jsem už tak vzrušený, že jsem vlhký. Chtěl jsem po ní i jestli by se při sexu mohla hladit na přirození a předvést masturbaci. Ani tady jsem nepochodil. Jsme spolu 5 let. Je to normální, po případě jak jí přinutit, aby aspoň něco z toho bylo. Dík za odpověď. Tak to je jednoduchý. Nikoho do ničeho nenuť, vyměň přítelkyni. Protože když to takhle poslouchám, tak vlastně ze sexu maximálně, že toho strčíš tam a dovnitř, a ještě nějaký základní možná polohy, jestli ti to vůbec dovolí, to jsi mě tady nenapsal, kolik poloh ti dovolí, tak si myslím, že je to úplně zbytečný s takovou ženskou být, do budoucna to nemá cenu. Pokud si lidé nevyhovují v sexu, tak vztah stejně nemá šanci na přežití. Říká se, že sex je 60% každého partnerského vztahu. Další věc je to ostříkání a tak dále. To si navzájem ty lidi musí vyhovovat, ale myslím si, že zrovna ženská by z toho měla mít docela radost, protože je prokázaný, že sperma obsahuje spousta vitamínů a minerálních látek a je to skvělá věc jako pleťová maska, tak myslím, že tohle je velká chyba, že to nechce. Jedeme dál. Kuba K. Počkáme, jestli se nám to načte. Jestli se nám to načte, no, trošku máme pomalejší internet a nic. Tak, Kubu musíme teda na chvíli vypnout, tak na něj odpovíme za chvíli, jestli se nám to podaří. Tak, Míša N. Ahoj Robe, ráda bych věděla, jak dobře vykouřit kluka. Sice koukám na porno, ale nějak to z něj nemůžu vykoukat. Nevím, co se děje v puse a tak. A taky by mě zajímalo, jaké jsou největší chyby, pokud jde o kouření. Díky moc. Tak já to vezmu po pátku. Největší chyba určitě, když frajerovi kousneš před košku, což se mně teda stalo, opravdu to bolí, je to nepříjemný a hodně krvácíte. No a myslím si, že zase je to stejný jako u všech praktik v sexu. Každému vyhovuje trošku něco jiného, ale já třeba osobně mám rád, když mě holka bere přirození trošku silnějc. Mám rád, když v puse právě po něm jezdí jazykem, lehce stáhne před košku, jezdí po něm po žaludu. Pak mám samozřejmě rád deep throat, což je hluboký kouření, ale je to praktika, která se musí ta ženská naučit, protože vlastně je to pro ně trošku náročný, musí překonat drávící efekt. Ale je to skvělá věc a myslím si, že to by mohlo bavit. Jinak je to o tom umět se s tím přirozením pomazlit, a zase spíš se pobavit s chlapem, co má rád, co nemá rád, protože každý člověk má rád trošku něco jiného. Jedeme dál. Marek Šico. Máraš. Mačej, chci se zeptat, to bude asi Marcel. Chci se zeptat, odpanil jsem holku a i po 3. sexu stále trochu krvácí a bolí to. Co s tím? Tak první věc je to, že do ní vsunul, neznamená, že tu holku teda odpanil, když už jsme u toho. Nemusí to být vždycky pravda, že opravdu při prvním pohlavním styku tu holku odpaníš. Další věc je, opravdu se může ještě stávat, že třeba nechtěně si trošku natrhnul a jestli máte ten sex častějc, tak se může stát, že ta vagína vlastně ještě stále krvácí. No a poslední věc je, může to být i tím, že třeba ta slečna není tak vzrušená a vlastně ty stěny jsou sebe trošku dřou a může se stát, že malinko krvácí. Takže k tomuhle jediný, co ti asi dodám, je buď použít lubrikační gel, vyzkoušet to, nebo dát tomu chvilinku pauzu a pak uvidíš, co se bude dít. Tak zkusíme se ještě vrátit teda k tomu Kubovi, jestli se nám to načte. Ano, načetlo, výborně. Kuba toho má hodně. Tak, ahoj Robo, mal by som dotaz. Zítrajší škole sexu. Takže dnešní. Prestal ma bavit sex, protože mi to přijde, že je to stále to isté dokola a
Nejhorší je, keď je žena tak povedať mrtvá. Že nevie, co má robiť a tím, že nemá viac zkušeností so ženami, protože mám viac zkušeností so ženami, mě to automaticky prestane bavit. Sám si nedávám za, že som sa mal na to vykašľať. Stáva, alebo z teba se ti to někdy, ako sa dá bavit, alebo prinutit chuť k sexu. Taky nudný sex, alebo nudná žena. Děkujem. Tak, přinutit se nedá nikdo, jestli jsi to myslel takhle, přinutit. Jinak, co se týče, ano, občas se mi to stává, zase pravidlo číslo 1, pokud to máš u nějaký ženský vyzkoušení, tak s ní nebuď. Je to hloupost být s ženskou, s kterou tě nebaví sex. A další věc je to takový složitější princip toho, že zas můžeš třeba i ty být třeba v posteli nevýhodný, protože i já sám jsem zažil, že mi pár ženských řeklo, že jsem na ně třeba moc hr a že se bojí se mnou souložit a že to prostě není ono, tak si myslím, i tohle ty se musíš bát. Je normální, že má člověk chuť většinou po sexe hned jíst preč od ženy, lebo že mu na nějako nemá chuť. Ta slovenština mi trošku dává zabrat. Já si myslím, že normální to je, pokud samozřejmě spíš se sousedkou a musí se vrátit domů, tak je to celkem běžný, ale já si myslím, že naopak po sexu by ty lidi měli být u sebe a měli by se mít rádi a hladit se. Je normální, aby se člověk, když se urobí, že už nechce, anebo ho už ta žena nepřitahovala. Kubo, taky je to normální, ale myslím si, že toho bych se taky dál nebál. Říkám, je to o vztahu, musíš hledat ženskou, která ti bude vyhovovat. Kvantita není kvalita a o tom já můžu něco vyprávět, protože těch ženských jsem měl hodně, ale v posteli mých vyhovuje opravdu jen málo. Takže mějte se krásně a v pondělí další dotazy. Ahoj.